trvání lidského života je mžik. Jeho podstata, neustálé plynutí, smyslové vnímání je kalné, osnova celého našeho těla náchylná k rozkladu, naše duše je čarovný kruh, náš osud záhada, pověst o nás plod libovůle. Zkrátka a dobře, všechno, co se vztahuje k tělu, je proud změn a vše, co se vztahuje k duši, je sen a dým. Život je boj a putování cizinou a posmrtná sláva toť zapomínání. Co nás tedy může bezpečně provést životem? Nic jiného, leč filozofie. Neutrácej proto zbytku svého života přemítáním o svých bližních. Nemá-li to pražádných vztahů k obecnému prospěchu, tedy všelijakým hloubáním o tom, co ten či onen dělá a proč asi, co mluví, o čem přemýšlí, co asi má za lubem, a o jiných takových věcech, jež vesměs zaviňují, že se uchyluješ od sledování svého vlastního ducha. Je tedy třeba vyloučit z myšlenkového pásma všechno libovolné a jalové, zejména pak všetečnost a zlomyslnost, a navyknout si přemýšlení jen a jen takovému, abys na otázku zčista jasna danou, o čem teď přemýšlíš, mohl neprodleně odpovědět podle pravdy o tom a o onom. Tak, aby z toho okamžitě vysvětlo, že veškeré tvé myšlení je prosté, přátelské a důstojné bytosti společenské, která se zdržuje pomyšlení na rozkoš a požitky vůbec, rovněž tak i řevnivosti, závisti, podezíravosti a slovem všeho, nad čím by ses musil zardít, při doznání, že se s tím v duchu obíral. Roztrpčí-li tě něčí nestoudnost, i hned se ptej sebe sama. Je možno, aby nebylo ve světě lidí nestoudných? Není možno. Pak tedy nežádej nemožností. Zajisté také tento člověk jest jedním z oněch nestoudných, kteří ve světě být musí. Totéž si uvědom, narazíš-li na člověka úskočného, věrolomného a vůbec jakkoliv chybujícího. Co pak je na tom tak neobyčejného nebo zvláštního, chová-li se nevzdělanec nevzdělaně? Měj se na pozoru, abys nemusel naříkat spíše na sebe, že zpředem nepočítal s takovým chováním člověka s takovou chybou. Vždyť se ti působením rozumu dostalo z dostatek podnětů, abys pokládal za pravděpodobné, že se takový člověk dopustí takové chyby. A přesto se teď divíš jeho pochybení. Zejména však, kdykoliv si stěžuješ na věrolomnost nebo nevděk bližního, upni svou pozornost k vlastnímu nitru. Docela zřejmě jest vina na tobě. Buď, že si věřil, že tvůj bližní, ač má tu a tu povahu, věrnost zachová, anebo zase, že jsi mu prokázal dobrodiní, nikoli však bez postranních úmyslů, to jest ne tak, abys celou svou odměnu spatřoval jen a jen v činu samotném. Jaké ovoce chceš dále ještě sklízet, jestliže si prokázal co dobrého člověku? Nedovedeš se spokojit s tím, že jsi jednal ve smyslu své lidské přirozenosti? Chceš snad za to ještě odměnu? To je zrovna tak, jako kdyby oko si žádalo odplaty za to, že vidí, nebo nohy za to, že chodí. Zrovna jako tyto údy jsou právě k tomu stvořeny, už se jim dostává náležitého dílu, tak i člověk, stvořený k dobročinnosti, vykonáli dobrodiní nebo jiný čin obecně užitečný, jedná ve smyslu svého určení, čímž se mu rovněž dostává odměny náležité. Dobil-li jsi si jméno člověka dobrého, skromného, upřímného, rozvážného, vyrovnaného a ušlechtilého, pak hleď,
aby se s těmto názvům nikdy nespronevěřil. A pozbudeš-li jich přece, hleď se jich zase i hned dopracovat. Zároveň si uvědom, že rozvážný má ti znamenat, že zevrubně zkoumáš a bedlivě promýšlíš každou jednotlivost. Vyrovnaný, že ochotně přijímáš kterýkoliv úděl přírody vesmírné. Ušlechtilý, že značí, že tvoje myslící část je povznesena nad všecky mírné i prudké vzruchy tvé tělesnosti, nad malichernou ctižádostivost, smrt a vše podobné. Uchováš-li si tyto názvy, nežádaje, aby tě jimi nazývali jiní, budeš ihned jiným člověkem a vejdeš do života jiného. Neboť zůstat dále takovým, jakým jsi až dosud byl, a dále se takovým životem potácet a poskvrňovat, bylo by znamením člověka pošetile lpícího na životě, podobného spola rozsápaným zápasníkům se šelmami, kteří třebaže poseti krvavými ranami, přece jen se doprošují, aby byli zachováni naživu do zítřka. Aby pak v tomto stavu byli znova předhozeni týmž drápům a týmž tlamám. Hleď se tedy dopracovat těchto několika jmen a máš-li dosti sil, při nich vytrvej, jako by se ti bylo poštěstilo přesídlit na samé ostrovy blažených. Pocítíš-li však, že jich pozbýváš a nemáš sil uhájit si je, pak mužně odejdi v opuštěný kout země, kde by si je spíše uchoval. K tomu pak, abys byl o něch jmen ustavičně pamětliv, mocně ti přispěje, vzpomeneš-li bohů, že ani oni nepožadují žádného lichocení, jako spíše to, aby se jim všechny bytosti rozumné připodobňovaly a aby člověk právě tak plnil úkol člověka, jako splňuje své přirozené určení fíkový strom, pes nebo včela. Stále si uvědomuj základní poučky. Za prvé, v jakém vztahu jsem k lidem? My všichni jsme zde kvůli sobě navzájem. Za druhé, jak si počínají lidé doma u stolu, na loži a v podobných okolnostech, zejména však, jak pevně vězí v poutech svých zásad a s jakou zaslepenou domýšlivostí je uskutečňují. Za třetí, jestliže lidé jednají správně, nemáš důvodu se na ně mrzet. Jednají-li nesprávně, pak zřejmě chybují bezděky a nevědomky. Vždyť každá duše jenom bezděčně se odříká pravdy, právě tak i náležitého chování k bližním. Tak se aspoň lidé mrzívají, slyší-li o sobě říkat, že jsou nespravedliví, bezohlední, hrabiví a vůbec, že se na svých bližních nějak provinují. Za čtvrté. Však také ty se mnohdy provinuješ. Jsi tedy jedním z nich. A jestliže se některých provinění zdržuješ, pak jistě máš aspoň náklonost k nim. I když se jich vystříháš na mnoze jen z nevalných pohnutek, jako například ze zbabělosti a ctižádosti. Za páté. Nemůžeš ani bezpečně posoudit, zdali se provinují. Vždyť se tak leco sdělává i vzhledem k okolnostem. A vůbec, co všechno musí člověk poznat, dříve než může vyslovit bezpečný soud o jednání bližního. Za šesté. Jsi-li něčím nesmírně roztrpčen nebo zkrušen, pak se rozpomeň, že lidský život je mžik a všichni, co nevidět, odejdeme. Za sedmé. Zdrojem našeho znepokojení nejsou činy druhých, nýbrž naše vlastní představy o nich. Odstraň tedy představy, měj vůli zříci ze svého soudu o tom či onom hrozném, a tvůj hněv bude ten tam. A jak je odstraníš?
pomyšlením, že činy druhých nejsou tvojí hanbou. Neboť nebudeš-li pokládat za zlo jen a jen to, co je hanebné, pak se nezbytně také ty budeš provinovat letčíns a dáš se lehce strhnout i k loupeži a ke každému zločinu. Za osmé. Oč větším břemenem bývají nám hněv a zármutek nad takovými činy bližních, nežli činy sami, pro něž se hněváme a rmoutíme. Za deváté. Opravdová schovívavost, která není jenom úsměvným pokrytectvím, je nezdolná. Tohoto devatera základních pravd se přidržuj, jako by ti je bylo zjevilo devatero můz, a konečně už začni být člověkem, dokud si ještě zde. Ale právě tak jako hněvu na své bližní, varuj se lichocení svým bližním. Obojí je stejnou újmou obecného dobra a mívá v zápětí škodu. Zejména pak v záchvatu hněvu si uvědomuj, že hněv není pranic mužného a že právě naopak mírnost a vlídnost, jakožto plody větší lidskosti, jsou i projevy větší mužnosti a že jenom jimi člověk osvědčuje sílu nervů a zmužilost, nikoli zlostí a nespokojeností. Čím blíže k ovládání náruživosti, tím zajisté blíže i k síle. Jako zármutek, zcela tak i hněv je znamením slabosti. V obojím případě si raněný, jenž se vzdává. Malicherný schon po vnějším lesku, stáda bravu a skotu, zápasy šermířské, divadelní hry, kost hozená psům, ždibec rozdrobený do nádrže rybám, zápolení mravenců s břemenem, pobíhání vyplašených myší a pohyby loutek na drátech, to všecko má stejnou cenu. Zachovávej si uprostřed všeho toho nevypínavou schovívavost. Zároveň si však uvědom, že každý člověk má takovou cenu, jakou cenu má předmět jeho usilování.